Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Zdušku už, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa, jsme tu ze hry Minecraft a hrajeme hide and seek. A je nás tady fakt hodně. Doufám, že nebudu seeker, prosím, ať nejsem seeker. Jo, nejsem seeker, co jsem? Jo, to je tato libová mapa, tak to je úplně nejlibovější. A vím, kde se tady máme schovat. Ano, je to hide and seek, ano, je to ze serveru. Jak to je? Survival Games? Ne! Hej, to si mi dělá srandu. Ano, je to ze serveru. Survival Games, je tu nehorázně moc lidí, je teď jen to tady asi přes 1500. Tak. To je úplně nejlibovější schovka. Takže kdybyste někam, prostě když jste hrali tohle mapu, tak se sem schovíte. Protože většinou vás tady nikdo nenajde. Ano, nevím, proč nás je tady tak hodně, ale to nám je jedno. Já bych mohl pustit nějaký songy. Doufám, že mi to půjde. Tak, trošku to stlumíme. Tak na trojku. To bude úplně nejlibovější. A nevím, jestli tam... Jo, dám se tohle. Komu si se natáčím? Ano, natáčím, takže to je úplně supravý. Trošku to stůlí, ne? No. Tak. A budeme čekat, jestli nás někdo najde. Ano, už je Seekru 5. Tak to je fakt nehorází. Už je dokonce. Jednou jsem byl Seeker a vůbec jsem nemohl někoho zabít. Nevím proč. Asi to za Seekra neumím, no. Takže čekáme. Máme 300 sekund do konce hry, takže máme ještě čas. A na valoších je 7. Takže to je docela škoda, protože už jich je nějak hodně. OK, tak ta hudba už mě fakt štve. OK, dám si tam třeba tuhle. Tak, hraje nám to. Jo, hraje. Tak, už je Seekru 9 dokonce. Takže když nás někdo najde, tak skočím rychle dolů a budu utíkat. OK, když máme čas, tak já bych si to mohl trošku z toho, trošku se mi to seká. Ano, jinak mám úplně na nejvíc, ale teď to dám tak na těch 5, no. O to. Jo, už je to docela libavý. OK, už jde sem, ať nás se najde. Oh, ne. Oh, what? On nás neviděl. Do you see that? OK, tak to byl docela fail od toho Seekra teda. Nás nenašel, normálně nás nenašel. A nebo ještě libová sovka je tamhle u toho bloku. Taky tam je to úplně luxusní. Ale teď jsme tady, takže možná bych mohl jít dvě hry. A tu další, jestli budeme hrát taky tuhle mapu, tak bych mohl jít tamhle na tamto. A takže jo, ale myslím, že jiná mapa, že bude jiná mapa než tahle. Uvidíme. Evil Sea. Tak, obach, už nám jde, No, you don't save me, motherfucker. OK, bere tam ty knihovny. Ať odejde, prosím, odejdi, Sally, prosím, pro mě, udělej to, prosím, pro mě. Jo, odchází, wow. Úplně nejlibovější sovka tady, ty kráso. OK, už jich je 13, nás je 6. Ať mě nevidí, prosím. Aj daná nedidiny. Oh. Cože, oni mě nevidí? Tak what? OK, no what the heck is motherfucker? OK, už nás jenom 4. 4. A mezi tím jsme i my. OK, takže... To je libový. Myslím se moc hejbat. OK, a tyhle mužky už mě tady fakt štvou. Right now? OK. Prosím, tamhle vidíme Sallyho, který nás tady před chvilkou hledal. Lol, jak mě nemůžu vidět? Já nevím, jako. 128 sekund. Když tak si to
Nevím, když tak to trošku postřílám, protože tohle to je docela nudný. Tady takhle čekat, ale je to docela zábava, když sem přijdou a oni vás nevidí. Ok, už jenom tři jsme. Hudba nám skončila a my si pustíme novou hezky, tak. A co si pustíme teďkon teda, jo, dám si tam tohle. Nebo ne, jo, dám si tam tohle. No, tak sekund. Ok, jsme tři poslední. Jestli zůstaneme mezi těmahle posledníma, tak to bude fakt luxusní. Ok, nevím, proč teď pouštím hudbu, mohl jsem to dát normálně do videa, ale tak to je jedno. A tam je frcan. Tady si čtu dobře, jo, asi je to frcan. Tamhle vidíme nějakého Matyho, jde nějaký nahoru. Nehnout se, zůstat na místě, v klidu. 40 sekund. Rakone, prosím, nech mě. Hledá tam mezi těma knihovnama. Oh, lol, on zaskočil dolů, jako mě fakt nevidí. Are you fucking kidding me now? Last 30 sekund. One, two, this. Ok, já si myslím, že tohle by se mohli dát, sem už nikdo nepůjde, tady už to mají všichni projitý. A tam nám jde, co to je? No nevím, to nepřečtu. Nějaký rakón. Ne, tak asi kecám. 15 sekund! Teda, počkej, už jenom dvě. Jedna! Wow! Dali jsme to! Libec, hoši. Úplně luxusí, takže já si myslím, že bychom mohli dát ještě jednu. Ok, teď nás to vykopne, ano. Tak jsme tady a mohli bychom jít do Arény 2. Co to je za mapu? Oh, tak to je nějaká jiná asi, nebo ne? Ok, teď nevím. Je nás tu už 12. Tak jo. Here we go, motherfucker. To tady nás je, už nás je tady 21, 22. 21. Ano, budou Annihilationy, ale teďkon večer asi bohužel ne. Je ten přes 1500 lidí a na Annihilationy sem chodí prostě tři čtvrtě lidí, co tu jsou. Takže hodně těžký se tam dostat do toho. A většinou je to nejlepší někdy po ránu, když přijete ze školy třeba a tak. Ok, co jsme? Jo, my jsme tady ty livový světla. Tak tuhle mapu asi ještě, jo, znám, neznám, nevím. A to bychom mohli mít libovou schovku. Oh, tak tady to není libový. Hej, tam je to nějaký chiller, jestli to je chiller. Ok, kam jdem my? 24, jeden seeker koukal. Kam jdeme my? Oh, tak to je libová schovka. What, kde jsme? Ok, nějaký menší lag, ok. Tak jo, už jsou dva sekry. Máme dalších 360 sekund, wow, to je boží. Takže něco kolem 6 minut. Wow, 6 minut tady strávit v této džuzně. A já myslím, že tady nás asi opravdu někde najde. Ten, kdo to zná, tuhle mapu, tak asi ví, kde prostě tady všechno je. Už jsou dva sekry, takže si počkáme. Oh ne! Oh! Ty magole, magore, nejcítíš, že magore, seš magol. Ok, neviděl mě, takže to bude něco podobná hra jak tamto. Ok, já se napiju. Jo. Fail, ok, tři síkři, jo, 315 sekund. Ok, čekáme. Rakon napsal. Fail. Ok. Když se kouknu, někdo se sem blíží. Magor, zase ten Magor tady. Co tady děláš, Magore, furt? No. I don't want die. Ok, Magol odešel.
Okay, trošku si stlumíme. Tak na sedmičku. Doufám, že tam budu slyšet. Jestli ne, tak mě to docela naštve. OK, teď tady proběhla zelená vlna, ten pakorý furt honí. Honí, ano, ve dvojsmyslu? Ne. Vlastně honí, jako že jí prostě chce chytit. Tak jsem to řekl, dobře. Seekers 2, jeden odešel, jo? OK, kde je ten Magor? Už ho nevím. A tohle taky vypadá na docela libovou hru. Seekři se teď všichni odpojí, už je tam nebaví určitě. Piggyman, OK, kolik nás tu je? Docela dost. Kyblík se připojil, kyblík! OK, koho tady ještě máme? No, je nás tady docela dost. Furt dva Seekři, bože, hledaj, nebo tam stojí, že bychom se šli na něco kouknout chvilku. OK, se nás stejnou, tak to bude docela škoda. No, aspoň si zahrajeme za Seekry. Jde mi trošku vytrolit, máme knockback, ano. Kámo, když za to běží? Hej, kámo. Počkej, on zrá před ním, tak to seš tu, hej, kámo. Co je, on umřel, nebo... lak. Určitě lak, ano, lak. Pomoc, tady někdo řekl pomoc. Tak ty jdeš, kámo. Dřevěným mečem tě tu... Pou. Ne! Ale mohl bych být Seeker, aby byla trošku větší strana. Hele, tamhle je Magor. Je Chiller a vkující. Si ho tady docela killem. Kde je? What? My jsme Seekři! To snad ne. OK, tak aspoň jednu hru za Seekry, jestli by si mohli dát, budeme je hledat. Takže jo, za jak dlouho se spavnem? Hele, tady naběží, ty kráso, ty on má normálně dinou. Hej, kámo, kam zběžel? OK, já jdu tam na to místo, že tady běhaj. A nikdo si jich nevšímá. Tak ty jdeš, kámo, ty seš můj kamaráde. Ty seš můj, nazdár, kundo, zarec, ranec. Welcome to Seeker! Počkej, tamhle měl jeden libovou kam šel, ta zelená... Ježiš, ty jsi ho neviděl? Ty tady stojíš? Hej, kámo. Docela libově hledáme, no. Co tady? OK, tak tady asi nic. Tady asi ztráta času. Tak. No tak jo. Tady nic v těch knížkách? Asi ne. Tady nic, tady taky nic. Musím všechno prohledat. Co je tady? Tady je taky černý. Ty kytky. OK. To je někde vevnitř, je nás 7. Tak hledejte, bože. Aha. Ty krás, tam jsou nějaký fajtíky. Fajtíky. Tak určitě. Tady nikdo neběhá? Asi ne. Můžu se tudy dostat. Tak se tady kouknem, no. Ne, to není. To je jinde. Tam je libová schovka. OK, nic. Nic, jo. OK, no, tak ne. Nic, jukebox, nic, zelená vlna, nic, co tady ten si tady... Lol, a tady je nehorázně hodně těch schovek, kde by se mohli schovat. Ty krásu, tak ty seš tu, hej. What? Prostě vlna černá tady bude. Ne, já jsem se nerozeběhnul. I'm fucking kidding me now. Vyskáčeme si po téhle zelené vlně. Hodíme se někde. To není ty vosle. No já jsem byl vlastně taky vosle. OK, jak to vypadá, tak tam se... Jo, dostanu se tam. Co vy tady? Tak tam už se snad nedá dostat, ne? Tam nahoru nebo dá? Počkej, možná tu... To si děláš ze mě, já jsem parkourista normálně. Tamhle to ne, my to snad... Je nás 12 a 4 zůstanou. OK, tak jsme prohráli. Takže jo, tohle by bylo celé video, já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil,
opakovat, jo, určitě zanechte like, nebo dejte odběr, nebo toto video, pardon, sdílejte, a já se budu těšit u dalšího videa ze hry Minecraft, anebo ze hry League of Legends. Takže jo, mějte se, čau, čau.